Nazdar lidi, já jsem Cvrček 50. Ne. Vítám vás u dalšího videa s Pacíkem. Je to přesně Tekit a právě jsem ukradl to NTčko, který mu nevrátí. Jo, a je noc. Dám se do batíšku. No, já jdu spát. A už mám to je moje podstav. Vypadni, nebo tě praštím svým červeným mečem. Dělej. Dělej. Ty prase jedno. No, vidíš, že to jde. No, radši se vyspíme a v tomhle díle jsme už minule říkali, myslím, že... Slepice! Že... No, slepice jsme neříkali. Slepice jsme, no možná jo. Ale říkali jsme, že si uděláme barák. Že ano, Cvrčku. A tady ho mám. OK. Dobře. Rozhodli jsme se, že bude ze Sunstoneu a že budeme bydlet pod vodou. Dobře, tak pod vodou ne. Pod vodou ne, to by nebylo moc dobrý. Ale budeme bydlet asi tady takhle, jak jsme teďka, nebo tady nahoře, jak tam je Cvrček. A já myslím, že mlátíš mě. Dej mi to TNTčko. Ne. Jop. Ne. Ježíš, to je součástí naší stavby, chápeš to? Ne, mám ho v baťušku. Tak mi ho dej. Ty jsi blbej. Tak a máme po TNTčku. A máme barák. Ok. Tak jo. Čistě teoreticky bychom mohli tuhle díru zadělat. A začít stavět barák. Někdy. Nebo jo. Nebo někdy. Tak ji zadělej, ty jsi to zapnul. Ty jsi ho tam dal. Určitě já jdu dělat nějaký sandstone. My si tady, ne, sandstone máme dost. Ale hladký stone, který tady nemáme, ale máme ho tady v Česce. Jak to? Ale počkej. Už nemáme. Ježíš, ne, já jsem ale troll. Ano, to jsi. Vytrolený troll, jménem Cvrček. Ne, jménem Pacík. Ale ty jsi Pacík. Ne, ty ne jsi... já jsem Pacík. Aha, počkej, to jsme si nedomluvili. Změníme si redstone na dřevo. To nejde. Jde. Nejde. Určitě jo. Ne, nejde. Jak to že? Že to Cvrčkové to neumějí, víš. Ne, redstone nemůžeš pálit. Můžeš, ale jenom pokud ho chceš přeměnit na palivo. Ach jo. No, ještě se máš co učit, kamaráde. Cvrčku. Letíš. Letíš. To bude zase ty komentáře. Číty! Letíš. Ježíš, nech mě bejt. Nešikanuj mě tady. Ty letíš. Stavěj. Aha, tak jsi doletěl. Od kdy Cvrčkové nemají křídla? No, asi lesí doby, co do nich Pacíkové mlátí. Já jsem totiž velmi znešený rod. Na, a tamhle máš ještě krumpáč. Chytej pse. A tady máš ještě torč. A můj baťužek. Já chci baťužek. Máš ho na hlavě. Ty trole jeden, vytrolený. Tak. Ale neříkej si, ty to seš ty, prosím tě. Jaký troll? Ty seš troll. A, počkej. Já, ne, mám dvě srdíčka, nech mě bejt. Nech mě bejt jedno. Jedno a půl. Mám peříčko. Ne. Ne. Srdčku, už toho sakra nech. Dobře, jdeme stavět. No to se snažím celou dobu. Dej mi moje věci, dělej už. Konečně, sakra. Aha. Můj červený meč. Tak jo, stav. Za odměnu ti ho vrátím. Dělej. Proč si to nepřetvořil na ten hladkej, ten vypadá líp. No tak protože jsi mi nedal můj krumpáč. A meč. Dál, krumpáč jsem ti dal. A ty jsi hladkej. Dělej, dej mi to. Dej mi krumpáč, nemám krumpáč. Dělej, Cvrčku. Dej mi krumpáč. Blbost, teď jsem ti krumpáč zhazel. Ale ty jsi blbost. Dělej, dej mi krumpáč. Tady mám jenom jeden. Jo, jasný. Dělej, dej mi krumpáč. No. To je ten tvůj, ten je víc rozbitej. Dobře. Nechtěj.
No jo, když si to myslíš. Si to stejně opravím. Tak uděláme cvrčkově radost a uděláme to na hladký. Uděláme to hladký. Budete hladělinký. Ano. Hladký jak dětská prodálka. Tak aby ne, že ano? Ano. To vypadá dobře. Takový že... pěkný barák. No. Nechybí mu střecha. No co střechu, jsme v tekidu. No tak je pravda. Tak tady uděláme jenom takhle, jakože takhle, jo, přesně takhle. Ježiši, já si říkal, co to sakra, on je v tekidu automatický stavění. Hej, to chci taky. Co? Automatický stavění. Nasrat. Jinak tohle to bude hodně malinký barák. Ale počítáme, že budeme... Barák. Jo, to jo, no. Ale počítáme s tím, že budeme bydlet v podzemí, že ano? Ano, bro. Da fuk. Da fuk. Fluk. Da flus. Da flus. da flus. Da ja flus, to je flus, on flus. Ona flusla. Ona flus. Ona flus. My flus, vy flus. My flus, my flus, jo. To je super. To je úplně bezvadný. Ale já jsem zapomněl na to, co jsem chtěl. Za prvý jsem chtěl zmátit srčka a za druhý jsem chtěl z toho sandstone udělat schody. Já flus, ty flus, on flus, my flus, vy flus. Oni flus. Počkej, děláš si stranu, že v téhle verzi ještě nejdou, jo počkej, to je ten blbej sandstone, no jasný, a hlavně, že pán tady to filozofuje o tom, že tam dělá novej hladký sandstone, ze kterého nemůžeme dělat schody, že jo? No lidi, jo, ten je super. A máme barák. Hodně mě sandstone, nespracovaný. Nikdy. Nemám. Počkej, oni nejdou dělat sandstone nový schody? Jo, počkej, to je 1, 2, 5. No jak vidíš. Tak musíš udělat dřevěný nebo kablostounový, nebo stounový. Nebo stoundrikový. Radši ne, toto nechám takhle hranatý. Tak, a teď tady uděláme vstup do podzemí. Tak jo. A budeme o něm vědět jenom my. Jo, a všichni diváci. Který se stejně na ten server nepodívají. Jsme hrozně zlí totiž. Protože minule, když Scoop s tím, s Kingslim natáčeli tekit, tak je vykradli. Fakt. A jo, vlastně, to jsem to. Pravda. Ta-da-da-da-da-da-da-da. A jdeme kopat. Kopu dal. Ne, to ne. To může jenom já kopat dal. Jo no. Jsem to spěl za tebe. Počkej, co to sakra, ale takhle jsem to nemyslel, zvrčku. Hledám uhlí? Jo, jasný. Tak koukej, tak hledej uhlí. Dobře. Hledači uhlí. Našel jsem uhlí. Ne. No jo, no. Jsem super, co? Ne, nejsi. Jsi cvrček. Jsem super cvrček. Ach jo. Dvě nerozlučné slova. Super a cvrček. Spolu vždycky držejí se třeba, nevím, za... Ruce. Ne, držej se za lily. Cože? Držej se za lily. Proč za lily? Já nevím. Co? Vypadá tak, jako kdyby se za ní někdo držel. Tak jo, a jdeme dál. Já už vidím, jak mě lily zase bude kyberšikanovat za to, co jsem řekl. To je kyberšikanovat. Tě mlátí přes internet, jo. No, a víš, jak to nahoře, víš, jak to bolí. No, to bych se ani nedivil, no. Zašlo. Hodně jsem nějaký žebřeky. Nemám. Žebřeky. Nemám žebříky. Udělej žebřeky. Neudělám žebříky. Udělej žebřeky. Ale no tak, udělej žebřeky, jak co nahoru. Tak se vykopej nahoru, ne? Ježíš, ty jsi troll, ty jsi cvrček. Jasně, musí kopat nahoru, jo, pojď. Cvrčko troll jsi. Já nechci kopat nahoru, já chci žebříky. Tak tady si můžeme pak udělat důl, ne? Jo, dole.
No, tak potřebuji žebříky. Nemáme náhodou důl už? Ne. Tak ne, no. Jo, na žebříkách už se dělá ty Trolando. Jo, i na Gogo se ptal, jestli s náma nebude moc se přidat. Tak jsem mu říkal, že to... Do Tekytu? Že jsme to rozehráli, ano. A víš, co mě řekl? Co? Že ho můžeme najít někde v podzemí, jako malý Gogo. Jo, tak třeba ho najdem. Tak jo, akorát dneska ne, protože dneska je někde v Anglii. Ach jo. No, tom chce také. Do Anglie. Naše škola do Anglie bohužel nejezdí. Jenže on nejel se školou, on jel na Toby. No jo, no. Co na Toby? Na Toby ho. A co tam? No, Toby tam má nějakou autogramiádu. Fuh. No a co, jako nějaký Toby? Toby je borec. Ne, není, nekoukám se na jeho videa. Skoukám jenom na to, na... PewDiePie. Jo. Na Pevdyho. Pevdyho. Pevdy. Ten je ale Pevdy. Pevdy pije. Mimochodem, máš tam 300 žebříků, doufám, že ti to bude stačit, protože jestli ne, a jestli nějaký zbydou, tak to si dáš. Pevdy pije. To je dobrý jméno. You don't. Kopírante. Kopírante. Já budu Pevdy pije. Jo, tak jo, no. Pevdy pije. OK, why not? Why not? A ne, vůbec jsem si to nevymyslel, když jsem se zrovna koukal na PewDiePie, vůbec. Tak vás to jenom mohlo napadnout. Tak ne, no. A já už jsem si myslel, že jo. Ty jo, normálně, fuh. Ty jsi ale faker. Hele, proč sem nemůžu dát žebřík, sakra? Protože seš tam, ty. Já jsem tam? You don't say anything. Teď máte detailní záběr na cvrčka, jak se na mě kouká a přitom staví nahoru. Hodím na tebe torč. Ne, já chci pusu. A teď jo, to byla mucky pusou torč. Pus torč, jo? To taky. A tady máš hnusný kabel. A pořádně ti z něj bude bolet hlava, protože ti spadnou přímo na hlavu. Tak za to tě nemám rád. Já tebe taky ne. A za to tě bude vydírat... s tvým červeným mečem. Já ti rozuměl, s mým čajem. Nejdřív. Náhodou anglický čaj, já od té doby, jak jsem byl na týden v Anglii, tak prostě jsem závislý na anglický čaj. Jo, jasný. Ano, jsem. Závisláku. Já vůbec nejsem závislý. Ani nic nedělám. Yeah. A dej mi ten můj červený meč, nebo jsem nainstaluju. Wow. Ne, že? Ne, nechceš. Ita pa pa ra po. Po ra ra do to to to. A pa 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 ra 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 ra. Sunshine. Tak víš co, ty budeš makat a já si tady budu zpívat. Až když mi dáš meč. Nedám. A nyní odcházím. Turu. Jo, ale nejsi v záběru. To nevadí. Dělej, dej mi ten můj meč, nebo jsem fakt na něco úplně jiný. Brm. Dělej, cvrčku. Nedám. Nebudu tě mít rád? No to tě nemám rád už tak, ale ono to je jedno. No tak vidíš, tak budeš ti ho dávat. Protože seš cvrček. Ne, jsem. No to by ses teda divil, ale seš... Já jsem fake. Ne, já točím s fakem. Ano. Počkej, no, ale no. To bylo takový jakože zavádějící. Já furt craftím ten blbec. Ne, dej mi ten meč, oni mě tady šikanujou. Cože? Že mi dej ten meč, oni mě šikanujou tady. A to je ta tvoje kyberšikana. Ne, to je šípošikana. Šípošikana? Jo, protože po mě střílí skeleton, jestli ti to ještě někdo šlo. Nějaký ty jo, japonský jméno. Šípošikana! To je hentai šikana. Ne, to hentai je fuj. Hentai? Odjdej. Ty si koukáš na hentai? Ne, proč bych měl. Tak vidíš. Tak ani nezačíne. To je tak smutný. Ne, to není smutný, to je pravda.
musím si sledovat záda, protože kdykoliv se může vynořit zlý cvrček a něco mi udělat. Třeba děti. Ne! To přijde na naší přednášku, tam se to rozvíš. Co? Jak se dělají děti? To jsi neviděl na Tomasův Akiův vlog. Proč budete dělat přednášku o tom, jak se dělají děti? To se ptej těch dvou. Creeper! Druhej! Cvrčku nemám dělat. Děkuju. Kdybys mi dal meč, tak ty jsi hnusnej. Teď máme po celém baráku, chápeš to? Nemám tě vůbec rád. Dělej nahoru, pojď! Dělej! Tak si pro něj pojď. Ne, ty pojď nahoru, že potřebuji pomoc zopravit barák. Ne, já kopu. Ty nekopeš, ty tam jenom lemruješ a nic neděláš. Redstone. Dělej, pojď nahoru. Mám redstone. Tak to jsi dobrý, ale pojď nahoru. Pojď ty dolů. Nemůžu dolů, když to tady opravuju. Tak to neopravuju a pojď nahoru, dolů. Ty jsi troll. Děkuju. Nemám tě rád. Já to by taky ne. Zombil jsi mi mé creepy srdce. Ostatně jako každému creeperovi. Který asi zabil. Ty nestydo. Zabil si creepera. Chudáček. Mimochodem, možná bych po tebe potřeboval nějaký ty sandstony, kterých už nemám moc, vůbec moc. Chceš tím mečem do hlavy? Nebo do břicha? Víš, že když mi ho dáš, tak budu vůbec nejradši. Aha! Šípo šikana. Dělej, dej mi už ten meč a sandstone. Je meč. Dělej, pojď nahoru, cvrčku. Chápeš, že potřebuju ty sandstony do prčicu už, a je nemám. Ježa, tak pojď dolů, teď jsem byl nahoře. Ty pojď nahoru, protože potřebuji pomoct. Teď jsem byl nahoře. Já tě šípošikanuju. Tak pojď sem dolů. Ne, já tě šípošikanuju. No ale nejdřív se musíš jít, abys mě mohl šípošikanovat. No, šikulka. Tak a dej mi šípy, sandstone. Já chtěl ten latkej. Je, ty máš latkej. Je. Yeah. No cvrčku. Tohle kdyby si někdo poslechnul bez videa. Tak to zní trošičku divně. Trošičku ještě, že naštěstí. Ah! Aha. Ještě, že jenom trošičku. Že ano. Tu. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas. A já tobě ne. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ear, to je výslovnost, co? Ear, no počkej, ty máš šťastný nový ucho. Ano. Je, ukážeš mi ho. Ano. Já chci vidět srčkou o šťastný nový ucho. Tadá. Nope. I wish you a Merry Xmas. Xmas. To zní divně. To zní jak Tomas. Ale s X. Xomas. Xomas. Hej jo, Xomasy. OK. Xomasy. Akorát ho naštvu, takhle mu budu říkat. Xomasy. I wish you a Merry Xomas. Se tak těším na Vánoce. Já taky. A náš tak mladší sestru má už je skoro dospělo. A jo, bych chtěl celičky. Pást její botičky. Botičky. Sej si jistý. Aj, šup. Kop, kop. Ježiš, co to po mně? Říkám kop, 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 ty kop. Ano, bylo to tak, neboj. A co bylo po tak, nebo co, what? Ta písnička byla, říkám kop. Kop, kopit kop, říkám kop, kop, kopit kop. Nebylo to nijak, jinak. Okej. Taky jo. Okej. To mě připomněl nějaký let's playera. Mě ne. Go, Vedryho. Okej. Zdravím všechny živočišné druhy. Tak zdrav, no. Ale já ne. Zdrasujte. Nebo jak se to říká, já nevím, já neumím rusky. Zrasuj tě. No vidíš. Musíš to změkčit. A ty jsi změkčováč. Protože tam je SHčkem, víš? No ano, tak
tam je s Ačkem, no. Ne, ono se to píše zdrá svoj T s Ečkem, ale oni Ečko čtou jako je. A když máš třeba před T je, tak musíš změkčit T. To máte na konzervě ruštinu? Ne, ale měl jsme ji na Gimplu. Aha. OK, no. No jo, super. Ale ten jazyk nic moc. No můj jazyk taky nic moc. No můj je takovej krátkej strašně. Ten jazyk. OK. Já jenom aby. Jazyk říkal. No teď jo, já taky samozřejmě. Myslím jazyk, to je jedno. No vidíš? No to je jedno. To je špatný, ještě jsem nenašel diamondy. Protože jsi troll a nepoužíváš tu modrou blbost. Ne, protože mám tu dvojí tady. Ježíš ne, on má mojí blbost. To je blbost, to... Jak smutné. O, 2048. Čeho? Nejlepší. Jaha. Best found. To je redstone, co? A ty jsi redstone. No co, jaký je redstone? 2048 je redstone, jo? Ne, to je... Nevím co, ale redstone to není. Sakra. V tom tě bohužel zklamu. A nemám slovensky. Takže se na mě nezlobte. Prosím. Troll. Cože jsem? Troll. Ne, no tak jo, no. Tak jo, a... Já tady bezděčně kopu. A mám plný inventář. Bezdětně. Bezděčně, ty vole. Dobrá, takže děkujeme za další shlédnutí od vás, ale teď mi to spadlo, takže ahoj.